Strana 26, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Prohlížím si úlohu A, to se dá zvládnout z paměti, B také, C, A, tady jsme už dlouho nepočítali takovýhle příklad. Tady chybí menšenec, musím si říct, že od kterého čísla odečtu 614, abych dostal výsledek 8000. Takže odčítání pomůže sčítání, jako kdybych dělal zkoušku. A odzadu to přičetl. 8000 plus 814 rovná se 8614. Tak, to byla taková nápověda, která vám pomůže i tady, i tady, a jinak ty ostatní příklady jsou lehké, takže... Přerušte si chvíli video, vypočítejte a já vám za chvíličku ukážu řešení. Máme? Bezva. Řešení. Tady jsem vám poradil. Dobře, no a vy tady kontrolujte. Takže tady jsme odečítali 86, odečítali, tak, sčítali, jak jste vypočítali Tady pomohli jste si u odčítáním sčítání a tady taky 4000 plus 27 tak a já si myslím, že tyhle ty příklady už máte všichni úplně správně a budeme moci jít na náročnější příklady pamětného sčítání a odčítání do deseti tisíc.